Ok. Se střelil hodně. Ty píčo, dos. A to natočený. Děláme tamhle červené. Slutou. To je píčko. A to bylo... Co mu udělal? Přímo nohou do huby. Nohou do huby? Jo. Pěkně, no, mu dal, ty vole. Kevin. Jo. Nebo čeho pomíči, že jo? Trefil míč. Míč jeho, no. Co dostal červenou? Ne. A dostal. Žlutou. Žlutou, jo. Nevytáhli v obě, no. Já jsem dostal červenou. Po tý červený napřed čel, ty vole. Já už taky viděl tu červenou. A to bylo na červenou, jako teď jako fikal. A viděl, tak to točil, ale on tam kopne. No ty to máš natočený, jak udal. Vidíš to, kde jsou ty nosítka dokud. Přibliž si to na jedním plus minus. A to se seká, hle. Zkouším svoje seká. Zatleskáme, ne, ty vole.